Přestože na vyřízení žádosti o důchod má Česká správa sociálního zabezpečení zákonnou lhůtu 90 dnů a ministerstvo vedené Marianem Jurečkou říká, že lhůty se dodržují, existují lidé, kteří na vyměření penze marně čekají i 10 měsíců. Třeba jako pan Petr, se kterým jsme naposledy natáčeli v květnu. Svého důchodu se stále nedočkal a nedodržení zákonné lhůty ze strany státu ho žene do existenčních problémů. Tak já už fakt nevím. Přežívám jenom z toho, co má manželka, ten důchod. Takhle si stěžoval pan Petr na konci května. Ani o 2 měsíce později na tom není lépe. Přitom o důchod požádal už téměř před rokem, na začátku září. A od té doby vyřízení žádosti jen a jen urguje po úřadech. Marně. Je to všechno na mrtvém bodě. Nevím žádné nějaké postupy, že co, kvůli čemu to tak dlouho trvá. Petr pracoval celý život, bezmála 50 let, z toho část na Slovensku. Dost často se stává, že chybí potom nějaký podklad, který není dodán ze strany toho žadatele. Teď, jak jsem byl vlastně urgovat tady v Ostravě, tak ta paní se dívala do počítačů a tam říkala, že ze Slovenska je všechno už jako dodané, takže ta Praha by to měla dodělat. I kdyby všechny formuláře neodevzdal, tak je to opravdu, bych řekl, čas, který je neúměrný tomu, co ti lidé prostě potřebují. 63letý Petr říká, že po roce živoření bez peněz, na které má nárok, a se starostí o postiženého syna přišly finanční problémy. Tak manželka má 9 000, důchod, syn má 12 000, no a z toho dáváme 11 000 na to odlehčení, co má dopoledne, co chodí mezi ty svoje. Přes 8 000 je nájem. Šetřím na tom jídle vlastně, že se s manželem ošidíme, protože jedli jsme 3 týdny topinky. Tady je důležité, aby se opravdu znovu obrátili na Českou správu sociálního zabezpečení, minimálně na call centrum. Podle vyjádření České správy sociálního zabezpečení na vyřízení penze čeká stále téměř 4 700 žadatelů. 17. červenci 2023 se v pásmu nad zákonnou lhůtou 90 dnů nacházelo 4 646 žádostí o starobní důchod. Z toho 3599 žádostí o předčasný starobní důchod. Monika Beránková a Adriana Kubisová, CNN Prima News.